prvního stupně. Krásné. No já doufám, že to bude hodně teplá, hodně teplá. Vyfotíte mě teda? Určitě. Takhle to vypadá úžasně. No, tam musíme jít. Tak jdeme, sopte. Bude bouřka. Já jdeme na stůl. Ale já se bojím toho, co v tom pláve. Už tam lezou všichni do bahna. Tak utíkejte, kluci, prosím. Ale pojďte, je to všechno. Nevíš, na slovku. Ale tady máš další šneky, ani. Tady máš další šneky. Aha. Já to nedokážu vyčet. O, blá. Jendo. To dobrý, je to příjemný. Ale to je tam třeba takováhle vrstva dole, jakože, a vy potom tak chodíte. Tam ta noha se do toho tak zaboří. Ale jako takhle, to je takhle vysoké. A není to studený, to je sranda, je to super. Je to studený. Takový dole. Tak jdeme, pojďte. Jdeme do té nejteplejší části. Těšíte se? Ano. Tady je ta nejteplejší voda. Má taky trošku jinou barvu, je 40 stupňová, tady vyvěrá ten zdroj přímo ze země. Ani není dobrý tady být moc dlouho. Tady je voda, která už má o něco míň, 34 stupňů už vykledla. A tady už je studená voda. Tady už má jenom 30 stupňů. Ale už je ta venkovní voda, která už je ochlazená. To je takhle i na druhé straně. A to je všechno uvnitř. A tady už potom je ta voda o něco studenější. To je nádhera. Po dešti, ale pořád nádhera. Sice je chladnějc, ale je tady tak nádherný. A tady rostou lepníny. Ta voda je teplá, je tady fakt úžasně, úžasně. A možná, že je vidět, jak stoupá pára z vody, protože pršelo před chviličkou. A teď zase svítí sluníčko a už vidím Aničku. Jaká je voda? Protože jste nešli tou teplou, tak to vypadá teď, že je teplá, že? A ono je, i ten vzduch je chladný, takže voda je teplejší než vzduch, tak proto vám je tepla, že? A to je úplně dobrý pocit, že si uvědomí, že prostě plave. V největším termálním jezeru na světě. To je úžasný. A plaveš k leknínům ještě. To je prostě boží. Luky. To je super, prostě kolika tady moc líbí. Protože, a když se koupíte na tu vodu, tak je úplně vidět, jak je tam pára, jak se vypařuje, protože je teplý. No a vzduch je chladnější než voda. A je to příjemný se ponořit do té vody, že? Jo. Je to super, ale nedosáhnu na zem, to je blbý. No, proto máš ten kruh. Aha. Anička taky nedosáhne. Nikdo nedosáhne, tady je to hodně hluboký. Tady je 40 metrů. 40 metrů? Až 40 metrů, no. A vyvěrá 40 stupňová voda. A v těch vnitřních bazénech má nějakých těch 36, 34, 32 a pak se to postupně ochlazuje. tady má tady 28. Tam má tak kolem 30 tady asi. A my jdeme se jednou do vody taky. Co ty tady? Co tam děláš? Tady musí být nádherně v létě. Jako v létě tady to je pecka. Je tady spousta leknínů, začínají kvést a tady tenhle strom, tady ten, je jediný na tomhle jezeře, který vyrůstá opravdu z té teplé vody. A tamhle vzadu je žlutý. A tady je jeden z mála žlutých leknínů, je to rarita, je jich tady maximálně 5 za sezonu a máme štěstí, že zrovna jeden vidíme. Jen do ty vyletíš, ty se dotýkáš toho vršku, jsi opičák. To je super hřiště náhodou. Tak jsme vyšli ven a Anička veselevná v lecích. Jo jo. To vypadá moc hezky. Tady ty koule, to je co? Masový koule s houbičkovou omáčkou. Ale sír si dám. Sír si dáš? Jo. No vidíš to. Aspoň něco ti bude chutnat. Tohle vypadá jako buchta klasická. Štrůdl. Nějaký hovězí ragu, zámecký brambory. Cold strawberry soup. A je nudličková polívečka. Cabbage soup. Vyzdachný. Venkovní bazény jsou nejlepší, že jo? Kníčka si užívá masáž. No, bolevej krk, to je potřeba, od toho je pořád náskloněnou hlavu k počítači. Nebo k mobilu, spíš k tomu mobilu. Jdeme se podívat na ryby a další potvody, co se chovají v terárku. Varán, to je varán. Žabka. Žaba. To teda je. Žaba. No je to je ropucha. O, ale koukni, tenhle je obří. To je sumec aspoň. To je sumec? Ani, ty jsi poznala sumce. Wow. Morská žaba. Ta je teda obří. Jo, to je dobrá. To je hezoučka. To mi se dodali. A to je větší, to je dobrý. To je skipla. Catfish, ty zadní jsou, co jsou tam vzadu, tak to jsou ty červeno ocasí kočičí myši. Myši, ryby. A ty přední jsou lopatonosový kočičí ryby. To je dobrý. To je. A pojď se, jaký má tady ty čumáky protáhlý. Ježišmarja. Je? To už jsem si aj hleděl. Kendo, kde má hlavu a kde má ocas? No tak ocas má tady. Tady má hlavu, tady má nohu. Tady má ocas. Má ocas nebo nohu, nebo co to tam má? Já nevím, tady má nohu a tady má hlavu. Tak takovýho bych doma nechtěla. Hele, a tam je fakt želva. Ty brďo, jak jsi uviděl Jendo? Jsem si koukal, protože tady vidím želvu. Ta je teda dobrá. Tam vzadu je krokodýl, to je díra, nevím, jestli by to bylo bezpečný. Fakt? No jako by on na to Jenda přišel, když se díval na toho krokodýla, že tady je jako reálně prostě díra. Tak, šukám, kde je díra. A dívejte, jo? Já jsem strčím takhle, fuj, a dívej, ta želva už je plave hned. Hnedka by mě chtěla potom prst. Hnedka, no musíme opatrně. Jendo, tak tam nestrkej ruce, aby ti náhodou neokousli prsty. Radši jdeme dál, dalším se podívat. Krokodýlku, vystrč, čumá. Ani to sestoupila. Jako, asi víte, že mám doma sbírku hadů, takže prostě jsem nemohla odolat. Krásný, že? No jo, takový hodně autentický, hlavně ta růžová. Jo no. Ten je teda úplně dokonalý. No jako všichni říkají, že takový to je zkažený vajíčko. Je to minerální voda, je zdravá. No. Ale smrdí hnusně, fakt jak zkažený vajíčka. To fakt není dobrý. Zas tak zdravá nechci být. Asi. Ne, fakt jako nechutná mi to. Ne. Tak ani ochutnávaj. Já to asi nechci. Ochutnej. Fuj. Takže se mrdí. Jirko, schválně, jestli to taky vypiješ. Ono to chutná fakt jak vajíčka. To je fakt vajíčko. Zkažený vajíčko. Zkažený vajíčko. A to si tady nabírá. Tak schválně. Je, ale ty to normálně piješ. Ještě si dej. Chutná. No nechutná, ale to tak nechutná. A co ty jednou? Ukaž, jak to vypiješ. Má, fuj. Blak. Budeš zdravej, jako řípa. Fuj. Sejme se, dobrota. Langoše. Ty jsi nikdy neměla langoše. Ty jsi fakt nikdy nejet langoše. No jako když jsme, počkej, můžu něco říct? No. Tak když jsme v Maďarsku, tak jsme teda museli vyzkoušet langoše, no, protože odsud to pochází, že jo? A se těšíš? Já hrozně moc. Se sírem a ty máš ještě se šunkou, Jeníku. Jsem nikdy nejedla. Oh. Tak povědej, pocity první. Dobrý. Je dobrý a táta nese poslední. A palačinku. A já mám palačinku na odzkoušení. A táta má tady takovýhle. A co jsi tam dal? No, je to česnekový potěr a sůl. No, teda, tak si dáme. To je originál. A langoše, ještě tam má šunku. Jen to dobře jsi vybral. Fakt je to dobré. Fakt je to výborný. To není jak u nás. U nás to teče úplně v oleji. A tenhle je fakt dobrý, tady tenhle langoš. Je. Jo. Až pojedete do Maďarska, dejte si langoš. Ono to chodí, ono je to živý. To je tak divný, jak jo. A my jsme mysleli, že to je rohoška. Ale ono to není rohoška. Mně jak to jde? To je hustý.